Nyní už pojďme k té exkluzivní reportáži, kterou nám poskytl jeden pán, který nám tuto reportáž, kterou sám natočil ještě před zprovozněním této nové Karoliny, tohoto obchodního centra. No ovšem, podívejte se sami a udělejte si na to vlastní názor. Vážení diváci, nacházíme se na Frýdlantských mostech v Ostravě. Za mnou probíhají dokončovací práce na projektu Nová Karolina. Nebývalý vzhled však v některých odbornících vyvolává otázky o pravém účelu této stavby. Jelikož oficiální místa se nebyly schopny k našim nepříjemným otázkám vyjádřit, nezbývalo než se spojit s několika renomovanými odborníky a poodhalit poměrně šokující fakta. Máme celou řadu odborníků a ti odborníci nás varují v poslední době, že něco, a já nechci ani použít to slovo, něco nepřístojného se děje v současné době na Nové Karolině. Když kancléřka Merklová řekla, že přestanou vyrábět jadernou energetiku, my jsme zjistili, že vlastně najednou jakoby ta architektura se proměňuje. Podívejte například tady, to je konkrétní důkaz. Když se podíváte na tuto rozvodnu, tak máte pocit, jako by ta energie měla být vyváděna někam ven a nevedena dovnitř. Čili to vzbuzuje další pochybnosti, co vlastně tady v tomto areálu se bude dělat. Abychom se dozvěděli více, nezbývá, než investigativně proniknout dovnitř této monstrózní ostravské stavby. K tomuto jsem požádal specialistu pana inženýra Kabouska, aby tuto cestu podnikl se mnou. Právě jsme se dostali do útrop projektu Nová Karolina, zkusíme na něj vypínač. Skvěle, co na to říkáte? Počkejte. Já nevím, ale tohle to není klasická nějaká výměníková stanice nebo nějaká vzduchotechnika. Věřte tomu, tohle to jsou provozy, které jsou jako přidružené provozy k elektrárně. Samozřejmě, že podle mě k tomu hlavnímu, k tomu srdci se asi dneska nedostaneme. Ale tady tohle to je jasný důkaz. Dívejte. Tohle to je například novostavba jaderné elektrárny Černá Voda. Stojící. Podívejte. Vypadá jako projekt Nové Karoliny. Přesně, podívejte se na tu podobnost. Tohle to tady jsem vzal třeba fotku. Tohle to je jeden z reaktorů, právě nejznámější samozřejmě v dnešní době fukušimské jaderné elektrárny. Podívejte se na tu podobnost. A hlavně, co jsem našel. A to je už reálná Karolina. Tohle to je samozřejmě reálná Nová Karolina. Podívejte se, reaktor číslo 1, reaktor číslo 2, to zařízení naprosto odpovídá prostě typologii velikosti toho, že toto je jaderná elektrárna. Tu na žádné problémy nikdy neboli. Nám sa podarilo niekedy asi pred 3 mesiacmi tu namerať zvýšenú radioaktivitu, ktorá síce nie je až tak veľmi vysoká, no ale nič menej trošku zvýšená je. V žiadnom prípade ako nemôže vplývať negatívne na zdravie proste ľudí, ktorí tu nažijú a ktorí tu žiť budú teda. To je zaujímavé. To je skutočne ako zaujímavé, pretože opäť tu na čosi naskakuje a zasa, že proste trošičku zvýšená ta radiácia to na je. Takže nevím, co toto nám způsobuje. Umíte si to vysvětlit? Ne. Dobrý den, prosím, my děláme tady jenom takovou kratičku anketu. Nemůžu na chviličku, nejde to? Ne. Radši ne. Dvě rychlé otázečky. Ne. Normálně obchodák akorát tam obkladáme olověnýma deskama, nějaká těžká malta tam je a jinak je to obchodák. A je to normální? Olověné desky? To mě zaskočilo teď trošku. On říkal majster, že nemáme nic mluvit, tak fakt se nezlobte, já už musím jít. A nic těžšího nezvedáte? Jo, třeba a tak. Olověné. Jo. My tady protestujeme proti stavbě té bílé kostky na místě koksovny Karolina, jo. Proti tomu důrazně a masivně protestujeme. Elektrárna uprostřed města, kdyby byla třeba atomová, co byste na to řekla? Tak atomová energie, tak to je snad to nejlepší, co by mohlo být, ne? No to by se mi teda nelíbilo. To by buď mělo být jako všeobecně známé a všichni by o tom měli vědět, nebo by to tam teda nemělo být. Je tady nebezpečí, že třeba by ta elektrárna mohla vybouchnout a prostě způsobit nějaké ohrožení na životech? Tu v Ostravě, že by to buchlo? Tak jak by to buchlo, tak bude všetci čardí, to já nevím. Vypadá to šikovně, no akurát ta lavka je taková tam směrem do na druhou stranu, jako na nadráži, víte. No ale oni šetří, nešikovné.
a jak jste se dozvěděla, že vlastně na projektu Nová Karolina nebude vámi navrhovaný původní most? To jsem se dozvěděla, když jsme měli schůzku v Londýně, a při které naši klienti mě oznámili, že ta lávka je příliš drahá. Myslíte si, že ten váš původní projekt jakoby mohl v těch trubkách vést něco vevnitř, třeba plyny? Vždycky je možný dát něčemu sekundární funkci. Pro nás ty trubky byly nosným elementem. Jestli oni opravdu nemohli sledovat tím, že vyměnili tu lávku, to, že třeba tahle ta lávka dokáže vést potrubí, dokáže odvádět, já nevím, kapalinu, plyny, které by byly v tom objektu nechtěné. Co si myslíte, šlo by to teoreticky? Jako všecko jde, samozřejmě trubka je dutý element a já jsem netušila, že takový požadavek je. Jako nemůžu říct, že to je, je to špatný, je to dobře udělaná obyčejná lávka. Umístění elektrárny v centru města má své opodstatnění v ztráty, které jsou dále atomové elektrárny. Víte, dneska ta jaderná technologie je opravdu bezpečná. Já si dokážu představit, že by se i ukládal jaderný odpad někde v nějakých šachtách prostě starých tady, jako využijeme to, co... Kdo to je? Pryč, radši. Definitivní důkaz o tom, co bude postaveno na území Nové Karoliny, jsme nakonec bohužel nenašli. Proč je tento projekt tak podobný několika zahraničním jaderným elektrárnám, proto zůstává záhadou. A definitivní odpověď na to, kde je zakopáno ono pověstné jádro pudla, tedy zůstává na vás, na divácích. Z Ostravy, Vladimír Cirkus. Samozřejmě na závěr musíme říct, že to bylo trošku nadsazené, ale od pravdy možná nedaleko. No od nás to by bylo, ode mě už by to bylo dneska vše. Budeme se těšit příští týden u Zpravodaje týdne. No a určitě se dívejte na televizi Kabátici, protože... protože to stojí za to. Naschledanou a mějte se krásně. A když se budete dělat příští týden, bude to hodně kabátické. Na viděnou.